Naše firma Jontech vznikla se základní myšlenkou vývoje, výroby a prodeje dobíjecích stanic pro elektromobily a elektrokola, nebo obecně pro elektromobilitu. Naše výrobky jsou založeny na třech základních pilířích, a to je propojení funkčního designu, udržitelnosti ve smyslu používání cirkulárních materiálů, dlouhého životního cyklu výrobku a customizovatelnosti, což znamená přizpůsobení výrobků přáním a potřebám zákazníka. Ta myšlenka byla udělat k elektromobilům, kterýma já jsem jezdil už v tu dobu, udělat i to zařízení, který vlastně bude udržitelný a bude tu myšlenku doplňovat té udržitelné dopravy, kdy to nebude o tom, že jezdíme krásně autem s 0 gramy na kilometr nějakého CO2 a dalších věcí, ale i o tom, že před ním stojí zařízení, který má ideálně žádný, ale aspoň minimální tady ty uhlíkové stopy v rámci svého výrobního cyklu nebo nějakého přepravního cyklu. A v tom vlastně vzniklo dobíjení od Jontechu. Tím, že používáme materiály, jako jsou například nerez nebo hliník, tak dokážeme nebo zabraňujeme tomu, aby bylo nutné to vnější tělo recyklovat a dokážeme vyměňovat a recyklovat jenom ten vnitřek v rámci elektroniky a to zařízení jako takový prodlužuje díky tomu si svůj životní cyklus. Naše dobíjecí stanice jsou unikátní především modularitou a upgradeovatelností. To znamená, že naše dobíjecí stanice je možné dodatečně upravovat, zvyšovat stupeň výbavy, či dokáží pružně reagovat na změnu situace na trhu. Jde o poměrně mladý obor, který se vyvíjí a s tím se vyvíjí i podmínky pro fungování třeba veřejných dobíjecích stanic. Dobíjecí stanice jsou nedílnou součástí elektromobility, která má přispívat právě k udržitelnosti a k udržitelnému vývoji společnosti. A proto je pro mě důležité, aby třeba i taková část, jako je dobíjecí infrastruktura, byly vyvíjeny a konstruovány s ohledem na udržitelnost. Plánů do budoucna máme spoustu, ať už v oblasti vývoje našich výrobků, v oblasti digitálních služeb, tak ale i v oblasti udržitelnosti.